Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska budeme jako první video na kanále mít založenou kariéru za olomouckou Sigmu pro datapack. Poloprofesionál to dáme kluby, Česko, ostatní týmy Sigma Olomouc a založili jsme nádhernou kariéru za tento olomoucký klub. Asi jenom kouknu. Jirka Spáčal by chtěl odejít. Jestli nám Spáčal někde hraje, tak klidně. Pardon. Jsem takový mírně nachlazený. Příště si uděláme přestupy. Odehráme první 2 zápasy. Každý den odehráme 2 zápasy. Tata bude rupa, baba rupa. Tak tohle byla nádherná střela Artura do Lžníkova. S tím hrajeme dneska skvěle. Teď ale už z Buzany, která dokázala zkusit možná i z příbělku podat gól. Král to vykopával na čáře. Kliment. Škoda. Honza Kliment mohl dát první branku. Gól! Dolžníkov, neskutečná branka. A to je ten hráč, na kterého se potřebuji spolehnout. Přesně proto asi dostane kapitánskou pásku. Sikora. Kliment dává též gól. 2-0. Honza Kliment. Neskutečné. Artur Dolžníkov. Muritala. 3-0. Jonoša Muritala. Teď zase Sigma. Pokorný. Muritala. A nedostal se míč ke Klimentovi. Skvěle. Cože? A tohle bude trošku těžší zápas, ale určitě taky docela lehký. Wow. Zorván dává gól. První gól Filipa Zorvana v této sezóně a nádherně prostřelil. Až do branky Racing der Ferrol. Alvaro Giménez 1-1. To nevidím rád, tenhle gól. Špatné to je. Zorovi
vlastně byl jediným střelcem gólu. V Sigmě Olomouc. Zranil se nám hrotový útočník. Legenda klubu Jan Kliment. Mikulenka! Tak tohle byla nádhera. 2-1. Tohle možná byl i krásný rozhodující gol z penaltového kopu. Racing de Ferrol. Čiky dává taky gol. To je neskutečné dnes. Skvěle. Teďka brankář Koutný. A je to 2-2 remíza. Asi z toho nejsem nějak nadšenej. Pardon.